Ahoj. Budu vařit dětem zeleninovou polévku. Šíleně jednoduchou. Mám tady na to brokolici, pórek, brambory, mrkev. A budu tu zeleninu dávat vařit do vody postupně, protože nejdýl se vaří mrkev, pak jsou brambory, no a pórek s brokolicí dám společně. Mrkvička se vaří s pár drobkama brokolice, co se nám ulouplo. A za chvilku přidám pokrájenou bramborku. Tak přidám tu bramborku. Kdyby se mě někdo chtěl zeptat, jak dlouho to bylo s tou mrkvičkou, než dávám tu bramborku, tak nevím. Chvilka, počítejme takových 5 minut. No. Já jsem se na hodiny nekoukala. Je to možná hrubá závada, ale u polívek já to tak mám prostě, no. To už každá hospodyňka až těch polívek navaří kotle, tak už to potom bude mít v paži. A aby všichni věděli, tak jsem nesolila žlutou solí, solila jsem bílou solí. Tak, jdu krájet brokolici a pórek. A po dalších 5 minutách místo magy mám libeček. A tady mám pokrájenou tu brokolici s tím pórkem. No to už bude opravdu potřeba jenom malinko, protože ta brokolice, ta je hned a ten pórek taky, zvlášť když je takhle nakrájený. A tohle už tam můžu klidně směle nasypat, protože to tak hezky plave na té hladině. Panečku a hned máme plný hrnec. Hned máme plný hrnec. Takže mně to přijde, že to směle můžu nazvat brokolicová polévka, protože té brokolice je tam opravdu dost. Nebudu to mixovat, nechám to tak, ať je vidět, z čeho ta polévka je hotová. Povaříme do měka a máme polévku hotovou. Nic jiného už do ní dávat nebudu. Přišel čas oběda a my si dáme naši polévku. Pěkně hustá. Pěkně hustá. Naše brokolicová polévka. Dobrou chuť.